Dobrý den, vážení diváci. Pro lidi jako jsem já, jsem se rozhodl natočit video jako ukázku z mapy ZD Strádov, cech map FS17 z dílny Agrartech Modding, kde si myslím, že tato mapa, i když teda bohužel je VIP a pravděpodobně i zůstane VIP, tak vzhledem k tomu, že se mi dostalo té cti spolupracovat na testech této mapy, tak pro lidi, kteří jsou normálně smýšlející a chtějí vidět, co všechno jde udělat, když jsou lidi šikovní, tak chci aspoň ukázat tuhle mapu. Je to momentálně teda beta verze, to znamená, že zdaleka není dodělaná, je na ní ještě spousty práce, takže chvílema výjíždíte do, řekněme, měsíční krajiny. Ale už se na ní fungovat nechá. Věci, které tam jsou, tak autorům fungujou. Já mám teda to povolení pro sebe i editu, bohužel, jelikož jsem lama, tak v těch editech dokážu udělat krajinku. Jste mohli na našem Facebooku vidět pár fotek z těch mých ani ne tak úprav jako dodělávek, protože kvalitní věci se hod dělají pomalu, tudíž jsem se rozhodl pro ty testy, že si tam prostě přidělám tamhle pole, tamhle něco. Technologii jako takovou nechávám na autorovi. Bohužel v jedné věci jsem to na autorovi nenechal. A to je silážní jáma. Snažil jsem se tam dát svou silážní jámu, ne průjezdnou, ale ze 3 stran zavřenou. Kvůli nahrabování dopadlo to katastrofálně, na serveru nám to spadávalo, pravděpodobně mám problém právě s tou silážní jámou. Teď vám ale ukazuju přímo mapu od autora, to znamená bez úprav, tak jak jsem ji já měl možnost od něj stáhnout, otevřít a vyzkoušet. Tak aby jsme dlouho nekecali, až jste se taky na něco podívat, tak právě jsme se dostali teda na farmu, do JZD. To ke mně teda úplně nesedí, protože jak víte, tak my jsme ZD sedlčany. Zabýváme se teda tímhletím testováním a hlavně máme 24hodinový server pro lidi, kteří chtějí hrát, jsou rozumní, jsou klidní, nevynášejí módy a snažíme se o to například tím, že s každým členem, který nastupuje k nám do týmu, tak podmínkou je, že s ním nejdřív mluvím osobně. Něco malinko jenom o nás. Jsme na mapě, jsme na statku, fungují jim tady vrata, otvírají se písmenem B, krásně fungují. I teďka dokonce chlapci doladili, jak vidíte, kudy se výjíždí. Asi párkrát sledoval, jak jezdím, tudíž ty značky dal i na vrata, protože občas jsem to neřešil, kudy výjíždím. Nejdřív se teda projdeme přímo po statku, když už jsme tady. Tady je budova opět Bčkem, otevřeme vrata, kde jsou teda postřiky, je tady osivo, je tady regál na nářadí. Tady bych teda autorovi malinko vytknul to, že regál je tady v té hale sice strašně hezký, ale s lištou, která je jako zapojená na kombajn, abych ji tam dal, anebo na, jelikož je to vysoký, tak na nakladač, který má speciální support, přes který můžu zvednout lištu do toho regálu. Bohužel ji sem nedostanu, protože jsou ty vrata malý. Možná bych asi, Pájo, ten regál dal ven. Ale dobře, to je jenom můj osobní názor momentálně. Tady pochopitelně naslípáme do skladů, tady odsaď vybíráme ze skladů. Tady dokonce má nádherně zobrazený displej, kde teda je ukázaný stav veškerých plodin,
které na mapě jsou, nebo v silech jsou. Klasické přístřežky na různý nářadí, stroje a podobně. Tady za rohem máme schovanou benzínovou nebo čerpačku na pohonné hmoty. A pozor, tak ten jsem přehlípal, jo, omlouvám se, tak tady mám ještě jeden, tak ty velký, když ty budeme asi dávat sem. Dobrá. Jinak prostě klasika. Přístřežky. Strašně se mi líbí, jak si ten kluk hraje s detailama, nebo ty kluci, pardon, abych někomu nesebral zásluhy, protože tohle to mě prostě fascinuje. Rozpadlá takováhle budka tady, klasický, on tam vlastně dal ten název správně, JZD. Tam je to asi správně, no. Vůči našemu serveru, našemu, to nesedí, ale to nevadí. Tyto lidi si dokonce vyhrajou i s takovou blbostí, jako jsou mise. Což spoustě z vás asi by učarovalo, mě teda osobně ne, protože v singlu hraju minimálně a když už, tak maximálně použiju půjčku, nakoupím si stroje, prostě misem asi nevydělávám. Nicméně pro ukázku jsou funkční. Ty pole jsou tak, dejme tomu řečeno, středně velký, nevšímejte si teď momentálně tvaru zasetý plodiny. Podle mých informací je to z toho důvodu, že, jak jste si asi mohli všimnout, Giants jako takovej prostě dělá hranatý obdélníkový pole a pravděpodobně k tomu má přizpůsobený mise. Takže jelikož s tímhletím hoši měli velký problémy, tak to dokázali udělat aspoň takto. Pole má tvar opravdového pole, to znamená podle reálu a rádoby podle reálu. Není hranatý, ale bohužel teda to, čeho se týká mise, musí být nějakým způsobem hranatý, nemůže být ovály. Tak proto to vyřešili takhle. Tady se vlastně vrátíme zpátky na statek přes jakýsi potůček, je taky hezky zpracovaný, moc se mi to líbí. A mimochodem teda, zatímco jsem mluvil s klukama na serveru, tak si myslím, že ty reakce jsou i tam celku kladný. No, takže to jsme si prohlídli statek. A teď teda hupsneme tadyhle do té mašinky. Ta je teda volně stažitelná, to najdete, myslím, že na LS novinkách. Jsme ji stahovali z LS novinek. Budu se snažit jezdit z pohledu třetí osoby, abyste z té mapy měli co nejvíc. Bohužel, pochopitelně, mé řidičské schopnosti ve smyslu jízdy mimo traktor nebudou úplně ideální. Ale pro naší potřebu postačí a pakliže ne, tak těm, kterým se to nelíbí, vždycky můžete vypnout. Neřešit a vypnout. Takže jelikož se teda JZD nachází na konci mapy, tak tady vlastně už jsou jenom políčka na stranách. A tamhle máme konec mapy. Myslím si, že velice vtipně vyřešili autoři to, že sice nedali zvířata přímo na statek, nicméně pohráli si s tím, aby nebyly krávy na jiném konci mapy a ovce na jiném konci mapy. Slepice, ty tady teda myslím, že nejsou. No, ty tady nejsou na stejném místě, nicméně zase no, jak kdo používá tu havěť. Já osobně ty slepice nějak no dobře, nebudem to rozvádět. Nicméně tady je teda krásná zkratka, taková pěkná. Původně to teda byla polní cesta, teď to autoři opravili a vyměnili za asfaltku. Což je
podle mě taky velice zdařilý, když si myslím, že tady slušela teda víc ta polní cesta. Nicméně je to zkrátka ke zvířectvu, kde teda v areálu jsou silážní jámy, je tam dokonce už jsou tam míchárny, jak pro směs pro kravky, tak pro směs pro ovce. Ano, tady vidíme po pravé straně ty silážní jámy. Tady jsou teda průjezdný, tady já jsem právě to, když to řeknu hodně hrubě, zmršil, protože já jsem sem teda dostal neprůjezdnou, která byla teď na tomto místě, co jsem z téhle strany přístupná, bohužel nefungovalo, takže vám ukazuju originál mapu. Odstavná plocha, tady máme od kravek močku, tady je ten klasický seník, který známe, tuším, že už od 13, kdy to bylo Lhotka nějaká, nebo tak nějak se jmenovala ta mapa, kde jsem ji teda já osobně viděl jako první, nechci zase někomu brát zásluhy na seníku, netvrdím, že to dělal ten, kdo dělal Lhotku, nicméně je to tady. Průjezdnej, objezdnej, tady z té strany máme zase parkovací plochy, plus když vyjedeme ze statku ven. Jak vidíte, bahno je funkční. Tak tady máme krásné míchárny. Kde se teda... a je to tady. Na to jsem přesně upozorňoval, dobře, omlouvám se. Kde teda máme míchárny na směs pro zvířectvo, který si za těžký peníze pořídíme. Tady chlapci navozili suť, asi tady toho bahna byla moc. Tady vyjíždíme zpátky na statek. Ano, výborně. Po levé straně máme ovce. Po pravé straně máme čumíky. Kde tedy mně osobně tady chybí nějaký místo na otočení těch strojů. Ale nevadí, jde to celý oběc, pochopitelně. A buď to tady doprava, bychom se dostali zpátky k ovcím, ale my to jdeme tady doleva a vrátíme se přímo ke kravičkám. Tam mám ještě teda projedu tím kravínem. Já si myslím, že taky se mu velice, nebo jim se velice povedla ta cesta. Podle mě velice realistický, takhle bych si asi představoval různý zkratky pro lidičky, kteří se starají o naše zemědělství. Opět, jo, vidíte to, zase opět, tadyhle nějaká dřevěná bouda tady frclá. Koho by to napadlo jí sem dát, ale sedí tady, jak kdyby to tak bylo dělaný podle reálu. Tak, takže tady jsme byli zpátky na statek, už jsme byli, takže tady už to určitě všichni poznáváte. Projdeme si kravín, tady klasika, vysejpá se tady směs, tráva a podobně, sláma. Když ten kravín projedeme, tady po pravé straně, co vidíte, ten pásový dopravník, tady se tvoří hnůj. A tady, když vyjedeme teda do areálu, tak tady normálně, když bych je koupil, tak tady pobíhají kravky, s tím, že tady hned napravo ten první žlab je voda a tohle jsou ostatní krmiva.
Jak vidíte, tak i na tom výběhu si prostě dal záležet. Je hezky zpracovaný, vypadá to jako, že tady opravdu ty krávky choděj. I když tady momentálně nejsou. No a tady už teda vyjíždíme směr obhospodařované území. Tady tedy byla původně panelová cesta, tady bych řekl, že tady se mu to povedlo, tady je asi lepší ta asfaltka, ta panelka byla i taková skákavá, když potom člověk už jako byl rozjetý, tak to tady s tím mrskalo na strany. A tady se blížíme teda na místo, který podle mě se mu povedlo úplně famózně. Mě to hrozně učarovalo, my teda mimochodem se pokoušíme si stvořit i svoji vlastní mapu, ovšem tuším, jestli ty výsledky budou vůbec k něčemu. Pak, že by se to povedlo natolik, aby to bylo publikovatelné. A všimněte si ten vlak. Ano, České dráhy. Jsme na české mapě, tak České dráhy. Tady si teda asi chvilku postojíme, protože tady máme nějaký problém. Technologicky nám ty závory nefungují, jak by měly. Řeší se to, uvidíme, jak nakonec se s tím chlapci poperou. A ještě se mi tady minule stalo, že jsem si tady takhle počkal. Když se konečně otevřeli a vyjel jsem, tak mě smet vlak, jo. Takže tady prostě z nějakého důvodu to tady není úplně ideální. Nicméně, když už stojíme teda, no teda stojíme na dost blbým místě, moc to asi neuvidíte, ale tak vám takhle jako se otočím. Vy jste viděli do stran, tak nějak. Tady to má velice hezky zpracovaný, tadyhle, co uhybá ta kolej doprava, tak tam vlastně je, tuším, že výkup. Jakoby vlakový nádraží, nebo prostě výkup, kam jezdí vlak, kde mu teda fungujou vlaky ve smyslu prodáte, dojdete k páčce, spustíte vlak, on odjede a napočte vám to peníze. A vidíte, je to ono, no. Kdybych tam vyjel, tak už ji mám. Nevadí. Tak jsme si počkali a jedeme. Tady má krásně zpracované lesíky. Tady je vlastně prodejní místo, kde se nechá prodávat dřevo. Opět systémem vlaku, to znamená no, jako vyložit, semhle vlez, odeslat vlak, zinkasovat prachy, krásná práce. Tady je to na štěpky, upřímně řečeno teď ani netuším, jestli tohle je funkční, jestli se tady ty štěpky nechají prodávat nebo ne, tak daleko jsem se ještě ani nedostal, tak bych to vyzkoušel. A tady se dostáváme do areálu pily a ten já osobně, z toho jsem unešený. To je podle mě jako naprosto precizně zpracovaný, krásný. Jak vidíte, tak portálový jeřáb použil velice vtipným způsobem, než překládat z dementního vlaku na dementní vlak, tak ho použil proto, aby přijelo auto. Já tam teď couvám, ale nemusím, je to objízdný. Tady zastavilo skládama. Vylezli jste z něj. Dojdete sem, zmačkněte E a už jezdíte. Takže vezmete z návěsu klády, tady je pěkně vyhodíte. Okamžitě se zde objeví klády kolem toho dopravníku, který je na pilu a začne to brát jednotlivý klacky. Pakliže máte ještě jednu věc zadanou v pile, která je teda nedílnou součástí a to jsou buď to sláma nebo dřevní štěpky. Kam je nasypat si teďka ukážeme.
Takže to, o čem jsem teďka mluvil, se sype tady na pravé straně do té výsepky. Jakmile je tady dřevní štěpka nebo sláma a tam klády, okamžitě pila spustí, začne pracovat. Tady v těchto místech, kde je ta výsypka, se začne tvořit hromada dřevní štěpky při výrobě těch prken. A tady, co vidíte, ten čtverec betonový, tak tady se začnou skládat prkna, ty se potom prodávají. Ta pila se mi líbí hlavně z toho důvodu, že vidíte okamžitě, když sem jedete, že to teda opravdu pila je. Je to zanedbaný jako v JZD, nebo v dobách JZD. Takže ploty ožralý, jsem tam naskladaný hráně křivě, nikdo to neřeší. Tadyhle je, pravděpodobně to bylo myšlený jako původní katr, ještě otevřený, kam se teda navážely kulatiny. Ten je teda nefunkční, je tady spíš pro ozdobu, ale podle mě sem prostě sedí. Tady zastavíme, otevřeme si vrata za sebečkem, mu všechny fungujou. A jedeme do lesa. Les má dle mého názoru taky velice pěkně zpracovaný. V mém editu jsem si ho teda rozšířil, akorát teda tenhle ten most, no nevím, no. Normálně sedět v normálním traktoru asi bych na něj nenajel, no ale tak ve finále je převzatej z originální hry, takže co k němu jako může člověk říct. Mimochodem tady teda na tom mostě má autor trigger na čerpání vody, že sem si dojdete načerpat vodu, abyste to mohli nasypat nebo nalejt ke krávám do žlabu. Tady vám tedy ukážu ještě, tady má cestu do lesejka, má tam zase velice hezky zpracovaný, teď asi uslyšíte motorový pily, jak tady řežou. Doufám, že z toho zvuku té hry něco uslyšíte, já jsem ho musel teda stlumit, protože jsem to začal nahrávat poprvé, jak jsem zjistil, že to není ono, protože jste zase neslyšeli mě. Ne, že byste asi na mě byli zvědaví, ale ve finále informace o té mapě nejsou na škodu. Tady mu teda prozatím cesta končí, dalo by se říct. A pozor, a nekončí. Přece jenom na ní už trošku zapracoval, tak v mém editu, já jsem si tohleto vlastně zrušil, měl jsem to trochu jinak, no nevadí. Tady zjevně teda s něčím počítá, někam se s tím pojede. Ajojojojojojojoj, jsme tady udělali trošku eskapádu, nevadí. Tady se vlastně zpátky dostaneme po louce na cestu, na který jsme byli, z který jsem odbočoval. Aha, tak pozor, tak ono je to ještě trošku jinak. On ji tady neměl. Tohle jsou pozůstatky z mýho editu, protože já vlastně hraju na uloženém save. Aha, tak to je ono. Takže se omlouvám i autorovi, teda že jsem trošku zbláznil fanoušky jeho mapy. Když si couvnem. Tady jsme odbočovali, jo, tady tudy jsme přijížděli. Takže teď to jdeme na druhou stranu. Takže tady by snad úprava neměla být žádná, pak když jo, tak na ní pochopitelně asi upozorním. Omlouvám se za to teda dopředu, že jsem vlastně mi nedošlo, že když dám uložený save, tak ve finále z jeho mapy udělám zase trošku něco jiného, než to, co on ve skutečnosti má. No nicméně, jeho základ vidíte rozhodně na plný pecky. Jak vidíte, cesta hrbolatá, bahno jsem tam. Takovou rádoby kuriozitkou je, ten človíček si s tím bahnem pohrál až tak moc, že má ho teda osazený i na polích, na loukách. Co je na tom teda úplně nádherný, je to, že když to pole zvoráte, zasejete, cokoliv s ním uděláte, tak
to bahno nezmizí. Je tam stále. Což je podle mě teda jako hrozně super. Je teda nějaká loučka, jakoby. Tady máme výkup pro zvířata. Tady se prodávají živočišní přírůstky. Je má zase opět velice krásně zpracovaný stateček. Nebo spíš zapracovaný do mapy, teď nevím, abych mu nekřivdil. Myslím si, že ten nedělal, že si ho někde stáhnul. Nicméně je krásně poskládaný, je to tady, ano. Tady, když bychom couvli dovnitř, tak tam se vlastně prodává zvěř nebo zvířata. Takovýhle stateček vlastně ve skutečnosti, jak by se mi to sakra líbilo. No, nevadí. Tomu se asi sice nedostaneme, ale to je jedno. Tak. Tady vyjíždíme vlastně do jakéhosi začátku vesničky. Vesničková, středisková. Kde je teda jako úžasný. Sem celý server jezdí na svačiny. Protože tady je krásný obchůdek. Na trase u polí. Takže tady si můžete koupit smáčů, cigára, pivo, pochopitelně nealko, že jo, jak už jinak. Tady teda uhneme zpátky do vesnice. Tady teda máme nějakou loučku. Máme tady sem tam nějakou chýši jedovou, takzvaně. Silnička, jak vidíte, se tady klikatí. Domečky jsou hezky usazený. Tady šup bahínko, tak stříkne výborně. Asi tady teďka hodně pršelo, no, tady byly asi trošku záplavy. Tak, tady vyjíždíme teda na hlavní silnici zase, která se teda vrací zpátky na statek, tady nám stojí autobus. A vidíte, tady na levé straně leží značka, ty tady z nějakého důvodu popadaly, nejsem si úplně jistý proč. Já když jsem je teda v Giant Editoru v tom, tady vám chci ukázat, Strádov, až takhle je důsledný chlapec. Když jsem si je v Giant Editoru postavil, ty značky, tak ty mi tam držely teda. Tak nevím, čím je problém. Asi se tam někde něco zapsalo a poválelo to všechny značky, které jsou v okolí, nebo skoro všechny. Tady teda na každé straně je už políčko funkční. Tady zase nějaká pěšinka, no zkusím projet co nejvíc, no nechci zase to video dělat nějak extra velký, protože si myslím, že koho to bude bavit, když tam budu projíždět každou pěšinou. A navíc není jistý, že za měsíc nevyjde znova to video a nebude úplně s jinýma cestama, s jinýma věcma. Ano, a teď se vlastně vracíme zpátky na statek. Jo, tady po pravé straně je vlastně ten statek. Tady například taky pár fotek bylo na Facebooku, tahle ta louka, klasická louka, ale někde tady doufám, že se trefím. Takže jak vidíte, normálně to vidět není. Ale trefil jsem se, najednou z ničeho nic bahno. Je to úžasný, protože když tady vlastně začnete vorat, tak ten traktor vám tady dělá psí kusy. Boří se do toho, prostě reaguje na to stylem, že klouže do stran. Nemůže se z toho vyhrabat, musíte zapínat náhony a podobně. Bohužel teda chybí nám k tomu jedna důležitá věc a to je tažná tyč a je teda fakt, že na multiplayeru nebo dejme tomu na tom serveru by byla asi hodně dobrá, aby tam byla na takovýhle mapě. Takže se vrátíme zpátky na silnici, půjdeme zpátky do vesnice. Na té železnici ta víceméně protíná tu mapu z jedné strany na druhou, je to dvojkolejka. Jsou tady asi 3 železniční přejezdy, z toho 2 chráněný, 1 chráněný. Teda nechráněný. No, kličkuju, krásný. Tak, tadyhle teda
najedeme ještě na tuhletu cestu, zase myslím, že je taky moc hezká. Tady stojí za projetí, tady se zase valila značka, no nevadí. Co už s tím? A rozhodně jsou autoři tak šikovní, že to určitě spravějí. A bude to 100% fungovat. Tady když teda pojedeme dál, je taková rádoby další jakoby zkratka mezi Polma a živočišnou výrobou, potažmo pilou. Takže předpokládám, že na druhé straně mapy se taky objeví nějaký lesejk, aby se mohlo vozit. Tady si taky myslím, že to je velice hezký. Tady úplně nechápu, proč tady teda skončila asfaltka. No, chápu, no, ono to původně takhle nebylo. Takováhle polní cesta a pak začínala panelka, než to teď je tady asfaltka. Takže z mýho pohledu tohleto už teď momentálně zas až tak smysl nedává, jo. Točíme se, protože tudy už jsme jeli. Já jsem vám chtěl jenom ukázat ten viadukt železniční. Tak. Jak tady vlevo, kdybych jel, tak vlastně najdu na tu samou louku, kde jsem vám teďka před chviličkou ukazoval, že tam má bláto. Že se to tam krásně vorá na tom. Takže takovýhle skaliska tady. Tady v té zatáčce, kdybych jel doprava, tak vlastně zase přijedu k tomu statku, kde se prodávají zvířata. Ale viděli byste vlastně jenom část nový cest, nebo nový cesty, po kterých jsme ještě nejeli, takže já vám tady ukážu jednu celou, která je taky vlastně jakoby zkrátka souběžná tam s tou. A podle mě velice zdařilá. Je tady krásný rozhled do krajiny, jak vidíte. A to zdaleka ještě není dodělaná, tamhle vzadu to jsou pláně, prostě holí. Takže tady sjíždíme z kopce, teď tady vidíme ty skaliska po pravé straně, jsem tam nějaký keříček. Jen tady vyběhnout nějaký divočák, vyndat kulovnici a jít po něm, nebo spíš brokovnici, ale to je tak, jsem truhlář, nejsem ani zemědělec, ani hajnej, takže hajný mi odpustěj, že bych bral na to zvíře cokoliv, nevadí. Tak, teď zase vlastně přijíždíme na tu cestu. Původně jsme vyjížděli hned tadyhle napravo, co vidíte tu hlínu, takže teď to vem z druhé strany. Takže tady tu vesničku tady takhle objedeme, tady byl jenom nájezd na pole, to není až tak zajímavý. A tady najíždíme zpátky na tu cestu k tomu krámku. Tak, tady svačinové smíšený zboží, pěkně sazený. No, tady taky vidíte malinko důsledek mýho editu, tady zůstalo vlastně z toho saveu. Tohle je v originálu absolutně neudělaný, to znamená, že to je měsíční krajina, je to hladký. Tady máme teda krásnou prodejničku, kde se kupují stroje, no zajíždět tam nebudu, musel bych otvírat vrata, ale prostě tady se kupují stroje. V podstatě se vyjíždí s novou technikou do roboty. A tady jsme vlastně zatím v nedodělané mapě, takže tam se asi dívat nebudem, to není tak zajímavý. No, vidíte, to už zase jedu Pangatem, výborně. Je tady jedno z políček a když tohleto objedem, tak teď vlastně objíždíme areál BGAčka. My tam najedeme teda hlavní bránou, tohle je dejme tomu taková jakoby pracovně řečeno únikovka. My tam najdeme odsáď. Moment, už si otevřu. Doufám, že teda, jo. Tímto, a teď si ještě otevřu tady druhou bránu, kterou pak zase budu vyjíždět. Tak.
No, takže klasika. BGAčko, 2 silážní jámy, značka na zemi, výborně. Nevadí. Takže 2 silážní jámy. Bohužel průjezdný, no já v 17kách je moc neuznávám ty průjezdný. Jelikož se v 17kách nahrabuje, tak si myslím, že je lepší, když to má opěrný zdi, proti kterým nahrabuju. Jsou tady tyhle ty, buď to se to musím naučit, abych si je přendal bez chyb, anebo hold budu jezdit průjezdných, jak se již právě děje. Couvnem. Jinak pochopitelně ta budova je průjezdná, ty vrata fungují, jsou otvírací, nebudem se s tím teďka nějak moc pitvat, abych vám ukázal co nejvíc z mapy. Takže to tadyhle stříhneme. Objedeme a vyjíždíme zase na silnici. Rozhlížet se nebudu, proč za prvý teda tady zatím auta nejezděj a za druhý, kdyby jezdili, abych si je vypnul. Na ukazování mapy to není potřeba. A výborně, takže tady opět ze starého saveu zůstalo to po levé straně, to je přímo od autora, zase to po pravé straně není od autora, to je pozůstatek mýho saveu, kde já jsem to měl už upravený, že jsem ho měl zasetý. Nicméně, jak vidíte, zase opět hrbolatá cesta, proložená bahínkem, zbržďuje vás to, cuká to s traktorem sem tam, jako kdybych tam byl ve skutečnosti. Tak, tady zase vyjedeme teda zpátky a jedeme. Já se omlouvám možná za nepřesný výklad, možná i takový divnej, tak berte to tak, že to je teda, dejme tomu první živý video, který vůbec v životě dělám a který jsem se rozhodl, že nakonec opravdu třeba pustím. Třeba taky ne, no ale když ne, tak to nedovíte ani. Tak, tadyhle má někdo záhumenku, klasický malinký políčko, nádherný, prostě udělaný. Tady to je nějaká klasická malinká vesnička, protože silnice jsou tu neskutečně uzonký a neskutečně klikatý se spoustou odboček. Což je na jednu stranu strašně krásný, na druhou stranu tím pádem tahle vesnice je pro stroje většího kalibru naprosto nepoužitelná. Tady se zaseknete okamžitě. No tak tady už je nájezd teda na políčko jedno, z toho zase vycouváme. A nebo jestli tohle to takhle v reálu někde je, osobně já teda nějakým John Deerem a s nějakou gigantickou sečkou bych tady teda fakt jezdit nechtěl. To jak vidíte, jako odbočka, tak dobrý, tak to máme tady po panelce. Teď tady jako sjíždíme dolů do obce, mezi baráčky. Zatím dobrý, jo, ale teď tady se třeba zkuste vytočit. Autoři jsou teda tak vstřícní, že tady jsem na to trošku reagoval, jsem mu říkal, že pro ty, který vyloženě upřednostňují reál, tak vy to teďka vypněte, nebo si jděte dát cigáro, jo, ale tenhle ten plot je na moje přání, autor ho prostě udělal průjezdný, protože fakt se tady vytáčet byla katastrofa, totální. Tady u místního národního výboru, který vidíte zde, je co? Nejkrásnější budova z mapy. Ano, už asi tušíte, co tam je. Přesně tak. Helejte. Krásný. Krásný pohled. Ale stejně mají zavříno, takže my se jdeme projet. Tadyhle někdo nechal chudák nějaký MBčko. Asi se tam ožralo, už se s ním... Ano, tak jsem ho právě málem nabral, dobře.
Je to malebný. Ta vesnička je malebná tou klikatostí, tou úzkou silnicí, ale jak říkám, no, jako s většíma strojema je tady vážně problém. Jo, podívejte se, jako krásný. Prostě vesnice jak vyšitá. Česká vesnice jak vyšitá. Tadyhle nějaký barabizny a půl rozpadlý, nebo co to je. No, texturou aspoň vypadaly, že už svá nejlepší leta mají za sebou. Tady ano, Strádo, bude jeď. Luxus, těžký. No tady jak vidíte, tak tady je ještě zdaleka furt na čem pracovat, těžce. Se vám tady takhle vždycky budu snažit něco ukázat kolem, akorát mi budete muset odpustit, že pak jedu do nikam. Tak, tady máme asi jeden výkup. Krásně udělaný, tady pěkně najedete na váhu. Ta váha je dokonce, jak vidíte, ukazuje tedy. Když to z boku ještě jedem. Vidíte, ukazovala, takže to opět mají funkční, pochopitelně. To jim velice jde, něco zfunkčnět. Jste se u toho chvilkama, minimálně ten jeden, který ho já znám, rozčuluje, nicméně to nakonec vždycky zprovozní. Takže tady se prodává. Tady sem vozíme plodiny a tady je pěkně střelíme, zinkasujeme a vypadneme. Ideální. Zatím je to tady takový jak na Vystrkově. Nicméně tyhle ty vrata, teda vám to ukážu. Pochopitelně jsou tak úplně dementně daný, protože oni totiž, aspoň doufám teda, minule to bylo. Ano, ale ano, oni jsou stále otvírací. Tak. Teď nalítneme opět na silnici a jedeme zpátky. Po pravé straně vlastně máme tu vesnici, kterou jsme projížděli. Na levé straně vlastně máme nové VGA, nebo máme VGA plus ty dvě políčka. Tak, tady teda zastavím takhle jako nějak trošku stranou, aby to vypadalo aspoň trošku realisticky. K tomu přidal svým. Premoter vylezem. Teď si totiž nejsem úplně jistý. Já si myslím, že jsem vám něco vynechal, něco jsem vám neukázal. Statek. Vesnice. Jo, tadyhle, jo, tam ještě zajdu. Tamhle vzadu. Tam je taky ještě jeden výkup. Co se týká mapy jako takový, dám vám tam 9, abyste ji viděli. Takže zatím jí má, dejme tomu, v této variantě. Některé pole už má jeho číslo, ale myslím si, že vůči té mapě ta struktura i sedí. Jinými slovy, že dělal to tu fotku toho současného stavu. Protože jinak pochopitelně by neseděla, protože jsem si tam já něco dodělával a to v tom zaznamenaný nebylo. Takže na jednu stranu je to relativně lepší, že vidíte to, co je teda od něj. Zase tu mapku zapnem. Upsnem do toho a ještě vás teda odvezu do zádu. No, což bude momentálně asi teda poslední místo, který vám tak nějak jako ukážu. Navnadím. A abyste sledovali teda naše stránky s tím, že pochopitelně pakliže o to bude zájem, o zprostředkování aspoň toho videoobrazu z této mapy, tak jsem ochotnej v případě zájmu
až opět vyjde nějaký upgrade, který by stál za zhlídnutí. Takže bych zase něco natočil, abyste viděli, jak chlapcům pokračuje krajinka v krásný český mapě. Jinak teda z minulosti, kdo hrál už 15, tak autoři téhle mapy jsou vlastně autoři ZD Nová Ves 15, což si myslím, že byla taky velice podařená mapa. Já měl dokonce tu čest si ze začátku tu mapu zahrát s youtuberem Kaspim. Byla to vlastně jakoby první mapa, kterou otvíral svůj server. S těma klukama právě už v těch 15 domluva byla možná, pak když jste se jich slušně zeptali a začali jste na ně reagovat stylem, proč to chcete, co s tím chcete dělat, tak nebyl problém. Když vám povolí, jo, uprav si to, dej si s tím, co chceš. Ve finále, jak vidno, tak různí týpkové jim tak strpčují život, že nakonec to vypadá, že tato mapa, i když si myslím, že z velké části je podle mě ještě lepší než ZD Nová Ves, ale ta asi, bohužel, veřejná nebude. V případě, že by se situace změnila, určitě se informace u nás na Facebooku dozvíte. No a tady máme zase výkup na obilniny, kde teda nasypete, pak dojdete ke štangli, loupnete tam to jerko a pozor, a vláček, No, jak vidíte sami, jako já si myslím, že už ten základ té krajiny si nezadá na to, že další upgrade, až se klukům podaří se k tomu zase pořádně nějak dostat a zapracovat na krajině, protože momentálně teda, jak říkám, pracuju spíš na technologiích té mapy, než na té krajině. A když jsem se do toho teda, když to řeknu vulgárně, nasral já, tak to špatně dopadlo. A vidíte, a zrovna tady. A pozor. Rychlík České republiky mastí ze severu na ZD Sedlčany, takže na jih. Pendolino to nebude, to bych vlastně jakhle nedoběh, no ale nevadí. Jo, a mimochodem, když jsme u toho, tak tadyhle je vlastně ten... To je ten chráněný? Kde je ten nechráněný? No mi říkejte, že jsem ho tam nakonec udělal já. Jo a pozor, vidíte? A jde druhý. Teď je osobák, teď jde nákladák. Jak vidíte, tak ty závody teda slobí, no, bohužel. Ale věřím tomu, že s tím autor něco vymyslí. Autoři, já se furt opravuju. Je to těžký, no. Já vlastně znám autora jenom jednoho. Ty ostatní neznám, což je mi sice líto, ale na druhou stranu tím pádem mě to svádí k té ptákovině. Jo, tady je, ano, našli jsme ho. K té ptákovině jako tvrdit, že je autor mapy. Ze vší pravděpodobností jsou autoři mapy, ne autor, ale autoři. Celý tým. A pozor, Pájo, a tohle to tady nebylo teda, a to jsem si všiml až teďka, jo. No to jsem teda ale jouda. No pozor, ale ta je pěkná, ta je hodně pěkná. Hezké. Tady teda, sice je to taková zvláštní věc, jak je tady ta buňka nebo či co to je, ponořená v té vodě. Jako, to, pak když to video zkoukneš, to si fakt někde viděl. Nevím, že by jim tady upadl kontejner třeba s ponožkama z Číny a jako nechal by ho tady utopit, nebo
No, nevadí, nevadí, to jsme jako... Promiň, jenom žertuju. No, nicméně pokusím se najít náš traktor. Si to nebude jednoduchý. Ale přesto, no jo, je taky vidět, že jsem tady přece jenom už párkrát jezdil, jsem vyrazil na správnou stranu. Ano, traktor nám pochopitelně chcípnul, nechali jsme ho bez dozoru, tak nám chcípnul, kdyby to bylo v reálu, tak nám ho ukradli cikáni a už by byl ve šrotě, nevadí. Tak. Takže já nevím, co k tomu dodat. V případě, že máte zájem o nějaký videa z téhle mapy, abyste aspoň mohli sledovat, co se v ní tvoří novýho a netvoří, budu rád, když napíšete do komentů, případně na facebookové stránky, což by bylo ještě lepší asi, ZD Sedlčany, anebo Agrarcech Team. Upřímně řečeno, když to napíšete do ZD Sedlčany, nejspíš se dočkáte rychlejší reakce, protože pochopitelně to je stránka, která je naše. V případě, že to napíšete tam, určitě se to kluci z toho týmu, který tu mapu tvoří, dozvědí, že jste na to nějakým způsobem reagovali, protože pak, když to bude obráceně, ano, budete napojení přímo na Agrarcech modding, nicméně, pokud vím, tak z toho žádný videa nenatáčej. A já bych byl ochotný je z té mapy natáčet, ale v případě, že budu vidět, že to má nějaký smysl. Ano, tak teď to vezmeme tou druhou cestou. Tady je zase pěšinka, taková klasická, klikatá uzonka, ano, a tady přesně jako s tou sečkou bych se tady chtěl vidět teda. No, i když vlastně radši ani nechtěl. No, nevadí. No. Takže najíždíme zpátky. Tak se tentokrát rozhlídnem teda, no. Ano, je tam autobus zablokoval. Aj. Předsedo, tak to bylo špatně teda, no, dobře, no, tak nic, no. To jste jako neviděli. A vy, kdo to viděli, tak budou tvrdit, že to neviděli. V opačném případě už to neuvidíte. Tak. Jo, a ještě když už jsme teda tady, tak si vezmeme ještě tady tu polňačku, no, tak tady jsme taky nebyli a to se mi taky docela líbí. Docela. Bahínko, ano, to bahínko je prostě úžasný. To bahínko, tu mapu 200% nahoru. Jo, vlastně bych vynechal to nejkrásnější místo, který tady je. Nebo jedno z nejkrásnějších míst. Oj, a vidíte, jak to funguje krásně. Mi to, no, ale prosím tě, nehádej se se mnou. No tak, no, ano, výborně, dobře mi. Co se týká tvorby, mohlo by se možná i uvažovat, dejme tomu, i možná o streamech, ale upřímně řečeno, že bych je dělal, já tomu moc nevěřím. To leda, že bych se domluvil s někým z týmu, ZD Sedlčany, jestli by nebyl ochotnej, schopnej spáchat stream. Dokonce přímo ze serveru ZD Sedlčany, momentálně tam teda máme jednoho borce, který by jako asi to dal. I si myslím, že na to má velice talent. Nicméně na to nemá čas. Takže slibovat, aha, výborně, takže tady už jsme byli pěšky, to je špatně. To není to místo, co jsem vám chtěl ukázat, ale myslím si, že už vím, kde je. No. Takže bych vám nerad sliboval streamy nebo podobné akce. Vzhledem k tomu, že já to neumím, neovládám, nezvládám. A ten dotyčný, který by to sice dal, aha, výborně, tak si zapne máhony teda, no, tak když takhle nedáš, tak tu máš. No, tak jsme mu pomohli a hurá, pryč. Tak vám jako slibovat, že to bude a přitom si sám nejsem jistý, že by to dal.
Pokusím se domluvit s někým z týmu, no. Opět, v případě zájmu. Kráso, tady hodně pršelo. Hodně pršelo. Ano, výborně, tak tady se dostáváme na to správné místo. Tak. Tady máme na výběr. Buď to podřevěný lávce, i když, no, asi jako tam u toho, no. Taky nevím, jestli bych tam třeba s opravdovým traktorem, jestli bych na to měl tendenci najíždět. Ale je to zajímavě ukázané řešení. A tady je to maso teda. Ty kráso, vidíte to? Vidíte to? Já tomu vypnu náhonec, se tam trošku zahrabem, ne? Úmyslně. A ono ne, ale vypadá, ale pohledově to vypadá, že už bych tam musel dávno teda stát, jako. Dávno bych tam musel být uvízlej, těžce, jako. Ale moc pěkný. A už se hrabeme nahoru, výborně, jsme venku. Pokusím se jet pospátku, to vám teda nezaručuji, jak to dopadne, je spíš katastrofálně, ale nevadí. Maximálně hejt. A pozor. Tak si dáme poslední cestu zpátky na farmu, si dáme z kabinky. Taky jeli pěkně z místa řidiče, akorát teda se omlouvám, většina z vás bude držkovat. A to potřebuji mít trošku takhle odtažený. Ten pohled originál moc nevyhovuje. Přijde mi takový nějaký. Nevidí člověk ani do zrcátek. A to si myslím, že ve skutečnosti by bylo vidět a ve finále ten volant by byl vidět podle mě stejně jako je vidět teď. A ne jeho půlka. A hurá na statek. Bez rozlínutí, ale nevadí. Tak. Opět ten náš železniční přes, pěknej tady. Co cinkáš, radši tě minu. No a příště třeba jako něco v nějakým zápřahu, nejenom projíždění mapy, ale že jsme třeba vzali pluh a jako tady něco povorali. Nebo že bych ten pruh ještě koupil. A jednu brázdu vám ukážu ještě. Koupím, protože tady je teda i portovací místo, tady na statku, takže já ho koupím, ale místo abych si pro něj jel do prodejny, tak si ho portnu sem na statek a odsaď teda uděláme jednu řádku na té louce pěkně, abyste viděli, jak to pěkně vypadá v té trávě, když to začne hrabat z ničeho nic a má zapřažený za sebou ten pluh. Tak, takže teď to tady zdechnem. Koupíme pluha. Vážení a milí, koupíme pluha. Podíváme se, co s ním. Koupíme tuhletu? Jo, tuhletu. Dáme tomu čočku. Nemáš dostatek peněz? Ano, dobře, tak si ho pronajmem. Promiň. Pro naše účely ideální. Tak, teď si ho tam resetnem. Blum, blum. A vida, pluh je tam. Akorát ten reset bych teda možná popondal více na tu stranu, kde teďka stojím, Pavle. Protože tady jako zapřahování, když ho to tam takhle vyflusne, no nevím, no. Tady je to asi docela problém, no. Kdyby to šlo, byl by si moc hodnej, kdyby si ho posunul. Ježišmarja, já jsem povolil nějaký sůd, jo, ono to jde, jo. No ono,
A ono to sakra jde, jo. A doufám, že ho unesu rukama, abych ho dal pryč. Doufám, že nejsi plnej, ty joudo. Ty kráso, no, tak super, tak to se mi povedlo. Ano. Víte, dobře já, předseda. Dobře já. Aha, výborně, tak jsem si to zase pootočil. Ježíš, já jsem šikovnej. Ježíš, já jsem šikovnej. To bude vážně problém, Pájo. Tohle předělej určitě. No, to, tam někdo stál, tak je vejpůl teda. Tak nic, no. Dobře, tak vyrazíme. Takže. To hned švihneme doleva. Tady stopka teda, tak zastavíme. Dobře. Realisticky, rozlídnem se, jenom teda nic moc, no. Nic tam vidět není, no ale dobře, no. Tak snad tam nic nejde. A jestli jo, tak už ho mám na pluhu, napíchnýho. Tak. Hej, to je odbočka k těm zvířatům. Jen tak pro info, aby řeč nestála. A tady najdeme na loučku. Pochopitelně dáme teda záběry zvenku, protože plužit a čumět z kabiny asi nebude úplně ono. Tak vypneme ten blinker bláznivej. Zapneme zetkem vytváření polí. Včkem ho sundáme dolů a jak vidíte, tak už se to tam jako objevuje. Schválně si tam nechám náhon jenom na zadek a hurá. A hurá. A jedeme. Teď se na to pustíme majáky. A už se těším, až vlítneme do bahna. A už to bude, už to bude, už to bude, už to bude, oslíku už to bude. A už to je, a už tam vysíme, vidíte to? Není tohleto úžasný pohled? Není tohleto něco famózního? Podle mě jo. Takže zapneme náhony. A už se hrabeme o tam tady ven. Zaber, no jenom vyškupni o tam tady. Výborně, dobře ty. A už jsme tam zase. Vidíte to? A i s těma kolama prostě musíte pracovat. Chvílema sice, ale musíte pracovat i s těma kolama. To bahno je úžasný. To je prostě famózně zpracovaný. Ta hra má úplně jiný náboj. Úplně jinak se s tím jezdí. Teda, základem je taky volant, jo. Jako s čudlíkama to bahno vás bude, tak si myslím, spíš štvát, než abyste toho měli tak obrovskou radost jako předseda Z10 Lčany. A voráme a voráme. No, tak řekněme, že to stačí, tak to otočíme, zvedneme. A dáme ještě jednu zpátky, zaparkujeme to tam. A ukončíme video. Takticky. Z taktických důvodů. Tak si to tady tak voráme, voráme, voráme. A jednou přijde bahínko. A dovorali jsme. A myslím si, že už se k němu blížíme. Tadyhle ten flag bych řekl, že je ono. No, nepochybně, akorát, že teda nějaký okraj nebo co. Tak jedu. No, tak jsme asi lízli nějak jenom okraj, no. Tam to nebylo tak vážný. A tady už se třeba naklonil na druhou stranu, no, tak jako, dobrý.
to složíme tu mašinu a vezmeme to zadem, teda tam jsme ještě nejeli. Sice už jsem tam byl pěšky, ale to nevadí. Takže tady takhle. A teď to hned dohneme doleva, těžce. Aha, výborně, tak to jsem přestřelil, nevadí, jen to křovím. Na závěr nějaký fake je potřeba. A jak vidíte, tak jako z tohohle pohledu fakt není jednoduchý to řídit. No jen tak pro formu to tamhle uklidíme do přístřežku, ať je to ideální. Tak. A tu máš. A tu máš, ať je tam. To asi těžko, to, no jasně, to víš jo. Předsedo, ty vole, co jsi pil? Asi mrkovový džus. Bude to lepší? Bude. Už jsme tam. Tak. Tak jsme to tak nějak pochcípali. Máme si normální originál chůzi. No, takže asi se rozloučíme teda pohledem z vejšky, z ptačího pohledu takzvaně, na čínský kontejner s ponožkama utopený tady. Jo, takže takhle nějak to teda vypadá na ZD Strádov. Osobně si fakt myslím, že to mají chlapci velice podařený. Že to je fakt moc pěkný. Hezky zpracovaný, jsou úzkostlivý k detailům. Moc děkuju za zhlídnutí. Rozumné připomínky určitě rád na ně odpovím. Netvrdím, že to bude hned, ale určitě si čas najdu na to, abych jako na ně odpověděl. Ty nerozumný na ty odpovídat nebudu, protože to by musela být slohovka a těch už taky pár bylo. A jinak popřejme chlapcům z Agaratech týmu podobně plodný období, jako mají teď, na něco takhle hezkýho a propracovaného, co zatím stvořili. No a jinak se mějte moc hezky a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Čus čus.